Poslední lednový víkend se verně biliár klubu Lakopa Strmice uskutečnilo mistrovství České republiky v karambolu, konkrétně v disciplíně jednoband na malém stole. Návštěvníci tedy mohli sledovat souboje těch nejlepších mistrů v karambolu u nás. Je to mistrovství České republiky jednotlivců, účastní se opravdu špičkoví nejlepší hráči z celé republiky, je to celkem 12 borců, z toho máme tu čest, že můžou nás že hrají zde naši dva borci, Martin Medral s Sadamem Kozákem, což jsou i naše želízka a obzvláště Martin Medral patří k favoritům. Karambol přece jen ještě není, co se týká povědomí u veřejnosti, zrovna rozšířeným sportem. Většina lidí už asi ví, že je to ten kuleční bezděr. Připomeňme si ale, co je to vlastně disciplína jednoband. Jednoband je disciplína, kdy hráč musí trefit dvě koule na stole svojí kouli, hrací koulí, a musí mezi tím být zasažen, trefen minimálně jeden mantinel. Ani přítomná starostka Trmice Jana Oubrechtová asi nepatří k úplným znalcům karambolu. Úroveň turnaje se jí ovšem velmi zamlouvala a taky si ověřila, že město podporuje správnou věc. Překvapilo mě prostředí, to musím přiznat. Překvapilo mě i zastoupení hráčů, že v podstatě se tady sjeli hráči z celé republiky a jsem potěšena, že jsou tady i Ústečtí a mezi rozhodčími jsem objevila i naše občany. V loňském roce jsme už jako město Trmice symbolickou nějakou menší částkou Lakoplast podpořili. Bylo to v době, kdy vlastně Lakoplast tady začínal a v letošním roce budeme v únoru projednávat opět sponzorský příspěvek na rozvoj a na provoz toho klubu. Jeden z horkých domácích favoritů, Martin Vedral, se nakonec musel spokojit se třetím místem, v semifinále totiž podlehl Vladimírovi Starečkovi z Havířova. Toho ale ve finále porazil Otakar Truxa ze Sokola Žižkov, kterému tedy patří republikový titul. Druhý zástupce domácího Lakoplastu Adam Kozák uzavřel první desítku. Republikové mistrovství se v Trmické herně konalo letos poprvé, nemělo by být ale poslední. Chtěli bychom na podzim uspořádat další mistrovství v České republice na velkých stolech. Přesnou disciplínu ještě nevíme, to se budeme teprve rozhodovat.